Ahoj, ahoj, tady je Řízek a my jdeme natočit další video 7 Day. Pustíme se do toho. Teďko jsme v tom novém biomu. A já jsem tam postavil domeček, ale je to tam strašně bláznivý. Strašně. Takový menší domeček na hordu. Podle mě se trochu rozsekám. Podle mě budu trochu cooked. No, tak co čekám? No, to nevadí. Nevadí. Joj, to trvá tak dlouho, než se to načte. Hele, je to tady. Tady Zinc Wallet, Loading Biomes. Čítej se biom. A prostě my jsme teď v tom spáleném biomu, snažíme se tam přežít. Moc nám to nejde. Ale furt to nevadí. Aspoň se snažíme. Děláme nějaký quest. Máme trochu žízeň. Kde to jsem? Tady jsem. Kde to jsem? Tady jsem. Počkej, co to je? Co tady mám? Počkej, tohle posekám. Jo, to je ten můj pědí dům, který mě asi neochrání. Takže já jsem silvověrný. Já jsem čunča. Já jsem čunča. Nemůžu, proč ne? Je tam dřevo. Tak, spustíme do toho. Tam máme takový menší quest na noc. Trochu tam dojedám. A než tam dojedám, tak já vám něco řeknu. Já, když jsem si stavil domeček a vidíte tam tu budku, no, tak v tom byl oklizák. A já jsem jen tak přežil na jednom hápečku. Takže jako nebylo to moc zábava se jako na někoho koukat. Ale no, jak vidíte, mám docela málo života. Co? Vidíte to? To je spálený zombík. Jen běží. A to ještě feral. Zemři. Víte, sekira je dobrá, že můžeš dát úder. To je velmi dobrý. Ten strom asi nechám být. Utíkáme. Tady je ten quest, ale já nevím, jestli se můžeme přijmout. Jo, a je dvojkové. To je ještě to horší. No. Tím pádem. To je ono. Tím pádem je to ještě horší. Houba.
Počkej, tady poběžíme to kolem toho. A děláme ten quest. Jo. Grumpy Spook. Teď to zapínutě. Jo. Co? Jo, to začíná už 22. Nebajte. Maso. A já budu sbírat nějaký materiály. Ty malinký stromky, tady už nejsou pořezy, ale tady tohle. A z toho šance, že dostanu hned. Tady to rovnou nedostal. Ale dostáváš. Tak běž dolů, na zem. Na zem. Tohle bude tragédie. Bude kafemna. Aha, 20 minut mi to ubližuje. Že mě to ubližuje. To není dobrý. Tím pádem ten quest nemůžeme udělat. Tak pojď. Gambly. No tak. Ty krásu. Kurva. Smrt. Já si říkám, tady běhat nebudu. Si tady zůstaňte, jak chcete. Já tady nebudu nashledanou. Jo, já schodil dolů. Bohužel. Budu muset tohle get out. Hehe. Teď slibuju na mém životě, že postavím dobrý domek, protože tam ten domek, co jsem teď stavil, je hruza. No to teda hruza je. A jako já jsem trochu cooked. Mám advice. Já půjdu asi zpátky do toho zeleného balónu. Tam je to jako takový míruhodný. Mám tady hodně lůtu, ještě jsem se neproutil trojky, no. Tady je to trochu bláznivý. Zkusím si postavit pořádný domek. A tady ten trader je zrovna takový ten hodnej. Trader. To není ten zlej. Počkej, co si vezmeme? Jeden nasaný, kouří si jízkovinka, už něco podmínka. Rovničky, nebo je tohle potřebujeme tohle, určitě tohle víme. Tohle taky, tohle taky, kosti berem,
No. I taky, tohle taky. No, tohle taky, tohle určitě. Tak, ne. Tohle. Beru. Tohle beru nebo ne? Tohle beru. Tohle určitě beru. Tohle taky určitě. Tohle. A tohle. Tohle beru. Si nastavit. Tohle taky beru. Tohle beru. A poslední beru. Ping pong, tu. Tak. A tohle by všechno potřebuji. Takže mám plný inventář. Minus moc. Oh no. Proč nejsem přetížený? To by mě zajímalo. Modify. Oni to má nějakou zbraň. Ne? Zbraň. Co je ryba? A ryba. A tohle taky není. Ostatní tady nechám. Měl se uprošťovat ten barák. Tak si tam zase zabydlím. A teď se mnou nevím, jaký to bylo. Byl nějak tady tam. Tam zase budu bydlet. 2 kiláky to je. To víš. Jsem dělal velkou chybu, že tam A nebo dostal jsem nápad. Budu bydlet chvilku u Trader Jacka. A obsadím si trojkovej ten dům. Nějaký. To by i šlo, nebo si nutím nějaký domy na provoty na ten bylo domů. A pak si postavím dům nějaký, který vydrží. Ale, jak to vypadá, nebudu mít čas. Takže asi... Nevím. To se uvidí. Protože já fakt nevím. Já nevím, no. Co udělat? Buď tohle, nebo tohle.
počkej, no. Tak co vám tedy teď zatím řeknu? No, já vám řeknu, že ten Bloodmoon bude šílený. No, to vám teda řeknu. Točím se tam. No, to vám teda řeknu. 100%. Tam ten barák kopuje. Asi to obejdeme jako to město a podíváme se, co můžeme obsadit. Nemá na mě. Na mě nemáš. Bylo. To ještě běžel. No tak to je tak nějak na 5. Pětková hvězdička. Asi jo. Hele, 1,7. A sakra. Já jsem cooked. Já jsem cooked. Potom, až bude ten Bloodmoon, dejte si popcorn, nevím, třeba popcorn, kolu, pití, chipsy, nachos. Prostě si něco dejte, protože tohle bude můj první Bloodmoon, který zažiju. A podle mě to nepřežiju. Zažiju, nepřežiju. Takže jako bude to šílený, no. Ale náboje mám, tak jako nemělo by to být tak těžký, ne? Vím, ale nemělo by to být. Jo, postelní kila. Můj bývalý milovaný trader. Jsem tak rád, že jsem se tam dostal. Mushroom. No, asi něco postavím. Asi ne, asi jo. Takže já fakt nevím, nemám tušení, já jsem úplně teď v matku. Já fakt nevím a já se omlouvám, ale já fakt nevím, co dělat. Já fakt nevím prostě. Oh no. Mlha. To znamená hodně běh. Jo, to je rychlej běh. Běží. Králíka ze. Jsme svýho milovaného tradera. Pamatujte si to, jak nám vždycky na vás mluvost prostě. Strčíme. Tak první se napijem. Druhý vyléčíme se. A piju se. Najím se. Nějaký čínský věci. Ale furt se najím.
survival. Enter the Grand Forest. A to je teda náhoda. Survive for 7 real hours. Down. Survive for 14 hours. 21. Prase, kill boars. Kill rabbits. Kill deers. Kill animals. Já jsem zabil wolf, ne. Coyotes, wolf, no, 2. To jsou pěkně natuněný. To je tak těžký. Zombie slayer. And ammo. Trader je. Takže. Zatím, než budeme čekat, budeme se něco nasekat. Dřevo. Čelník je drvot. Tady. Farmer. Killer. Survivor. Jo. Co je to ublíž? Poskáme poslední strom a najdej, nebude mi namáhat. Asi děláme nějakou menší farmu. Demolista. To je predátum. Já něco dělat, to je úplně mimo. To ne. Gunsling, Round and Gun. Jo, to chceme. To jsou úplně, ale jako úplně mimo. Ale pro machine gun se to potřeba lepidovčí. Glue. Můžeme craftit, ale ne. Mně se tohle nelíbí. Tam jedu na kole. Jedu první. Pan. Storage. Jo, tam můžu jít večer. Tam. Tady něco nemám, zatím ne, tak dobrý. Zatím si tady s vámi budu povídat. Já jsem tu sekiru sehnal, protože jsem ji koupil. To jsem viděl. Nožík jsem vykraftil. Takže sekiru jsem vykraftil. Třeba jako... Aha, my tady se můžeme... Já to vím. Blank long serum. Fallout flush. Co potřebuji? Hard target. Dodge back and ability quick reflexes. Já to nevím. Brawling. Lucky Looper. Pistol Pete, takže pistol. To asi nemůžu. Pistol.
Nemůžem, handicap. To nemůžem, no, nemůžem. No, pozoru. Jsem. Já nevím, co dělat, to se strašně jako bojím. Pancake. Bubble. Já se bojím. Pancake. I love pancake. A tamhle by to. Ne, tamhle to. Jako jsem poznal podle budou. Trader Rect, to je tamhle. Trader Chill, to je tamhle. A Trader... Někdo, ale tady ještě bude. Tady vždycky začal tak jako raz, 2, 3, 4, no. 4 tradery tady. Jsou ne? 4 tradeři. Se podívám. Raz, 2, 3, 4, 5. 5, jo. Trader Joe, Trader Joe. Trader Rect mostly takže obsahovač prostě rovnitř. Neutíká to nějak rychle. 6, 7, 8. To utíká až moc rychle. Podle mě. Bojím se. Se fakt bojím, ale... Co, koupím si granát. Double barrel. Já se bojím. There's the fucking door. Why don't you use it? Ti dám fucking... Tyjo. Že nemůžem zpomalit ten čas. Generál. Ale teď je to všechno normální, tak jako proč je to tak rychlý? Obsadíme si 2. Mně to líp jako... Protože 3 je moc velká, jako... Tady to je perfektní. No, a tady execute. Ale občas musí pracovat, co máš. Co bychom mohli obsadit? Ani na to nebudu koukat. Moc velký. Tamto. Že by nahoře, ne, to ne. Já si myslím, že ten náš dům ale byl perfekt. Takže jako... Řadíme se. A vidíte, je to všechno otevřený. Milovaný náš dům. Je to fakt náš. Ne. To je fakt naše. To je fakt naše. Bereme náš dům zpátky. Dům zpátky, baby. Tady to zabarikujeme s pajkama. Tam taky. A my budeme tady. Oni budou
A my budeme na tom plechu střílet. Počkej, kolik udrží toho? No tak my to ještě vyupgradíme. Aby to nezničili pod náma. No já si myslím, že máme to perfekt. Tady dáme ještě pod to spajky, aby to ještě... No, tak to je parádní. Ale jen to dřevo najít. Teď si asi tady uděláme jednu bednu. To je tady nahoře. Počkej. Normálně building. Moc proč? Tady dáme to nabor. Ale tady máme ten žebřík, ne? No, tak tady můžeme dělat past. Počkej, nikde to nezničí. To dáme tam. Jako pršelo. Přece to bude levitovat, ale to nevadí. A nebo sem. Tak. A my potřebujeme hlavně tohle. Takže cobblestone rocks. To drží hodně. Pojď. Tohle. Teď můžeme použít takhle kostku. A my jdeme vybudovat dál. A my potřebujeme nějaký materiál, takže my jdeme udělat nějaký díry, na který nevím co, ale nevím no. To je dobrá odpověď, jako nevím co. Tady dáme jako pod to spajky a tak tamhle taky. Ale jako, alebo prostě tady budeme stát a odstřelovat. Spajky musíme, jen otevřeme všechno. Tamhle oni to tady probujou. Půjdu takhle, no jako tady jsem možná, já ostanu, když jakým odpálem hlavy. Ale i tak si myslím, jakože to je šílený, ale nemusíme toho dělat podle mě tak hodně. Takže uděláme jich jako 7. Tady hlavně nějaký spajky žádný. Tady nějaký hodím. Tady ještě hodím nějaký. Ale oni se tady dostanou, to já vím. Dostanou se tady úplně na pohodu. Já jsem... No. Já budu muset odsekat. Protože podívej, oni jako... Oni půjdou sem. Půjdou sem, vylezou. Tak tady musí být spajky víc. No, musí být. Tam musí být. Jinak asi jsme dead. A asi jinak jsme dead.
Jinak asi můžeme normálně loučit a tak jako. Já to tady jen připravuju na další video, protože jako... Mám 4 spánky. Tyjo. Tady to taky můžeme dostat. To máme naučení, ne? Tak nemáme. A tak já si myslím, jako, že na první Blood Moon to by nemělo být tak hodně šílený. Jako... Nemělo to být jako... Prostě... Tak tam je bambilion zombíků. To by nemělo být. Ale myslím si, že to jako... Počkej, you have to obtain... Jako myslím, že... Šílený to bude. Tady hodím spajky ještě. Tak. Spike. No. Myslím, že by to takhle co mělo stačit úplně na pohodu. Ale. Já mluvím tak jako občas pravdivě. Teď budu mluvit pravdivě. Nechci se mi to dělat. Ale. Udělám to pro vás, vynutím trojku. Trojkovou lepku. Bude to šílený. To bude šílený. Já jsem někdy jako bez trojky neučil. Možná budu koukat. Moje kolo je koukat. Třeba tady tu nemocnici. Jo, to by nemělo trojkou. Přímo trojkou, tak to by mělo být těžký, ne? Navalíme peníze. No buď. Se jdi dostat dovnitř, do Midway Clinic. I don't know. Aha. Zatím dobrý. Podle mě za chvilku si tady pokadím strachy. Zatím dobrý. Odence. Kde? Tady. Ještě dobrý. Teprve začne být zábava. Já se úplně třesu. Jako fakt se bojím. Do ventilačky, no.
jsem že jednou měl tátu, on to hraje. A nenátačí. Jak to hrál? A byli tady policajti a všechno takový. Takže ale jako... Tak proto si strašně bojím. Tam jsou ty policajti. Nebo tam, no. Ale já vím, že se pokadím. Na smíchy, ale pomocí. Moc tam měřím. A to je jedno. Tak jako budeme, jako proto budeme tak divně, jako. Dogo, kde? Kde? Já se fakt bojím. Ne. Bojím se. Jsem dobrý. Já vím, co se stane, já to kliknu, ono se to všechno. Hele, tam jsou ty luty. Takže tam bude ten policajt. Já jsem fakt třesu. To nechci dělat. To fakt nechci dělat. Víte co? 3, 2, 1. Dělat. Policajt. Tamhle. Smrade. Pomoct. Mik. Co na mě pozvracu z vratku. Že se nestydíš. On vybuchl. Nice. Počkej. Bál jsem se, protože toho policajt jakože vybuchne na mě. Ale na to, že to byla trojková. Čekal jsem více. Teď to klidu proudím. Tak krásný. Tady ještě si něco koupím. Sný damage, co to je? Zavřu to. Nemáme lockpicky. To je paráda. Co tady? Teď to můžeme všechno proudit. Moc ne. Ty léky jsou dobrý. Já jsem tak rád, že jsem nezemřel. Protože já když umírám, víme jak vypadá.
Jak vypadám, jednou jsem zemřel. Jedno. A to bylo fakt jen jednou. No. Tak jako se strašně bojím. Že jsem to přežil. To mě strašně kouká. Jako, že prostě já. Co? Já to přežil. Počkej, co? Já to přežil. Takže jako takhle, co se tvářím. Ještě něco proutím. Tak tady udělám další. Wood chest. Nebo, počkej, tady normálně. Čekal jsem tam jako psa a tak jako. Ale překonal jsem to. Překonal jsem svůj strach. Dělat už to fakt nebudu. Dělat to nebudu. Dělat to nebudu. A podívejte se na lebky. Kolik tam je? 3. Já tohle proutím a fakt slibuju, že už to dělat nebudu, protože já se jako fakt bojím. Oh. Hello. Hello. Hello, how are you? Nejsou trojky jen o tom, že tam je hodně zombíků. Tam je hodně zombíků. To mi nevadí. To si tady budu chodit. Tam je bouda. Pesek tady není. Tady. Tak jdeme to proutit. Tak teď trochu zpomalím, protože už jsem jako v lehkým pohybu. Nějaký tak jsem to má. Na střechu a střechu. Tady lidi. Takže tohle máme. Pardon, jsem nervózní. Sakra. Infektovaný policajt. Vybouchu. Teď vybouchu. Zemři. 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 Zemři.
nezemřel? Jo. No, nezemřel autobus, jo. No, nezemřel autobus, jo, a já skoro taky. Takže jako on nezemřel. What the fuck? Už budu letět ty trojky normálně. To je easy. Omlouvám se, jestli jste neviděli ty looty. Teď je vám ukážu. To jsem tady teď všechno dostal. No, chtěl jsem proutit i ten autobus, ale jako já, to byla sranda. Tyjo, to byla taková sranda. Počkej. To bylo. Kavice. Ne. Modify. Já jsem zabil tady. Jo. Naštěstí, že nevybouchl ten policajt tady. Tady je to tak krásný. No ty mám nabrat. Aha. Pojď. Počkej. Teď to. Nice. Tak, je to příjemný. Rozcvička. Já jsem zjistil, jako, že ty trojkové lepky jsou ani tak těžký, když si dáváš pozor. No já si jako upřímně se přiznám, já si pozor nedával. První jsem se bál, ale teď jsem zjistil, jako, že to není nejhorší. Hele, jako, není to jako i taky nejlepší. To vás varuji. Ale je to dobrý, docela jako, vyplatí se to. Máš z toho dobrý looty. No, vyplatí. Strašně se to vyplatí. Tak. Tohle asi bude všechno pro tady toho video. Doufám, že se to líbilo, doufám, že jste si užili tu část. Tak, ahoj.